Takže čau lidi, já vás zdravím u dnešního speciálního videa. Dneska budeme točit Epic Event. Já jsem tady toho víkendu fakt nemohl dočkat, už měsíc jsem se na něj těšil. Mám samozřejmě hobečky, nakoupil jsem 1250. No a takže je dneska, asi všechny utratím, jak to tak vypadá, teda aspoň si to myslím. A tak třeba budu mít štěstí a sběre mi něco, jinak mám v plánu taky vytočit dvě podzemka. A uvidíme, jak se mi bude dařit, tak jenom abyste tak viděli, tak projedu ty statek, který tady mám. Můžete podívat. Jo a tak, no tak začneme samozřejmě. Tak, já doufám, že vytočím full epic. Jinak já jsem teda před malinkou chviličkou dal z výletu z Kutné hory, včera jsme byli na takových slavnostech prostě. No a tak. Tak, už by mohl pomalu padnout první epic. Aj, krása. To není moc lepší, ale to koupíme samozřejmě. Tak, tady to už můžu vyházet, protože to ani do vecka nebudeme potřebovat. Zkusíme čarobchod a na první protočení, krása. Tak, to bylo hodně velký štěstí. Tak, jako brukovat i lektvary radši. Ah! Další, ale to už není moc lepší. Jenom o jeden stát, takže se mi moc neplatí. A prstínek, ale na všechno, takže to je mi hovnu. Tak, co dál padne? Tady včera obchodě to dneska padá nějak více, mi zdá. Samozřejmě bych chtěl vytočit novou vuvuzelku. To je asi sen prostě pro mě. už třetí přívěšek padl dneska. A další mapa? Ale ta je výhodná. To si koupím. Tak. Takže už. Tak, já jedu dál. Podíváme se. A okřídlený lektvar samozřejmě já potřebuju. Tak. Ne, to ne. Takhle a takhle. Tak, teď on to mám správně. Já už lektvary kupovat nebudu, protože se bojím, že mi došly goldy. Sice jich mám hodně, ale nebudu riskovat. Aj, krása. Nice, a nice. Byl za goldy? Mně se zdálo, že byl za goldy. Já jsem si to ani všiml, já na to ani nekoukám na ty ceny. Tak, co nám padne dál? Už vlastně včera obchodě jenom prstýnek. Prstínku padni. Prstínku. Ah! Jenom za goldy, krása. Takhle se mi to líbí. A já koupím jeden za huby. Ať to mám zase nakoupený trošku na deal. Bratnost. Výdrž. Prstínku, kde pak si? Už druhý lektvar na okřídlený za goldy, to je docela jako štěstí se mi zdá. A škoda. Potřebuji prstýnek ještě jeden. Ještě jenom prstýnek a pak se vrhneme. Tak ještě dva epiky bych vytočil a pak bych se vrhnul, pak bych zkusil to podzemko. A krásně, prstýnek už je tady. Takže už mám hotovou. Už mám hotový čarobchod, ale konečně teda tu zbrojírnu nějak dodělat. To je docela úspěch za 250 hub, no ani ne za 200 hub vytočit asi 4 epiky. To je docela pěkný. Tak, ale já chci, aby mi padnul ještě všechny ostatní. Tak. Hop. Hop, hop. Ne. Ve zbrojně mi to nějak dneska nepadá. Už by to ale padnout mohlo, jako se mi zdá. Potičky, super. Tak, já to nasadím tadyhle na tyhle ty fréry. Na toho mýho fréra. Tak, to je samozřejmě lepší. Tohle je taky lepší, ale to je lepší tady ten. Tak samozřejmě taky lepší a tady
Tady je to taky lepší, takže tady ty všechny už můžu vyházet. Se jsem se mohl nechat do hajzlu, ale tak to je jedno. K čemu to? Tak, už je bodky. Tak. Padne, ať už něco padne. A, pasek. Ale jenom na všechno, takže tam je k ničemu. Samozřejmě já potřebuji trojstaty. A, vuvuzelka! Oh, krása, vuvuzelka je doma. Vuvuzelka. A boty naštěstí, haha. Aj, ale ne, na všechno. A nejsten už mám, vlastně přelbu už mám. Všechno, rukavice, to taky nechci, tam je taky k ničemu. Tak, že by to mohlo padnout něco. No tak. Už mi dochází houbičky. Už mám jenom 970. To je špatný. Už vidím, jak tady protočím nějaký epic, ty 346, tak to se neplatí. Tak pojď, už něco padni. Ale potřebuji něco, aby padlo už konečně něco dobrýho taky. Kdyby padly rukavičky, tak už bych mohl zkusit jít vyhobovat to podzemko, protože tam mám mága. A ta zbraň mi v tom určitě hodně pomůže, si myslím. No to potřebuji hlavně kritika teda jako. Botky, zase boty. Ty mi budou padat dneska pořád asi, jak tak vidím. Aspoň, že už mám hotový ten čarobchod, ten mi padnou docela hodně rychle. A brnko naštěstí samozřejmě, jak jinak. Tak. Ať už mi něco sakra padne. Ne. Má na všechno. Šmara, já nebudu kovat epiky na všechno, to je mi pak k ničemu, bože. Já bych vlastně mohl použít takový ten příkaz lomeno frenzy, ale už nevím, jak se to dělá. Tak, já zkusím do 900, ne, do 850 hub, zkusím točit a pak teda zkusím to podzemko, protože jak se mi tak zdá, tak už mi strašně dlouho nic nepadlo. A zase na všechno. To je fakt úplně skvělý, tohle to, ty. Dva, jedna. Luk. Jdeme k ničemu asi. Tak. Já zkusím to podzemko. Klacek Van Helsing. Ah, škoda. Ten padne. Když jsem na druhý pokus mu nechal tak málo životu, tak on znova. To padne. Já tomu věřím, že to prostě padne. Jo! Je dole. Nice. Tak, ten by byl dole a teďkon, já zkusím rovnou i toho druhýho. Frér, jo tak na sílu. No tak to chce prostě vyhobovat. Vara, s tím nic jiného neudělám, než bych ho mohl vyhobovat. A tady se, tady peru prostě o štěstí. Jo! Já ho dal na čtvrtou houbu. To není možný. Takový luker jsem. Ty vole. Já jsem takový luker, to není ani snad možný. Většina hráčů tady na tom si prostě vyláme zuby. A já ho dám na čtvrtou houbu. Ty vole. Oh my god. Jo. Tak, první mi padnul asi tak na 15. houbu. No ty vole, tak já se kouknu, koho tam mám dál. Obratnost? Myslíte si, že by za 800 padnul? Já si myslím, že teda asi. Jak to tak vypadá? Tak určitě ne. O, ten by asi fakt nepadnul tady ten jako frér.
To je trošku jiný level tohle, to se mi zdá jako. Tady to je for fun prostě, tady to podzemko jako jo. Tohle aby padlo, to bych musel mít takový look, že prostě... Já nevím. Tak, takovýhle štěstí, to jsem fakt nečekal, jako, že mi to padne takhle brzo. Tak, kolik nám toho ještě chybí? Tady to už mám kopený, tady to opasek nemám, prstínek s mapou už mám. Pardon, s přívěškem. Zbraň mám, botičky mám, rukavičky mám, no takže už jenom tady ty dva epiky. A mám na to ještě 800 hub, takže to je docela nice. Jsem si to mohl rozdělit vlastně i na S18, akorát že bohužel no. Já jsem nevěděl, že mi to padne takhle všechno hrozně rychle. Vlastně za 10 minut točení už mám skoro full epic a padly mi ty dvě podzemka, který jsem chtěl na 100% dát dneska. To 126, který tam teďkon mám, to si myslím, že dám tak na 290. Dřív určitě ne, protože a ještě... Protože jak jste mohli vidět, tak jsem jakože fakt ho nedával. Jakože to by muselo být takový look, že prostě fakt nevím jako, co by se muselo stát kvůli proto, abych dal to podzemko, který tam zrovna teďkon máme. To snad ani není možný dát jakože takhle brzo, prostě. Aha, dva najednou. A obojí boty, a obojí jsou mi k ničemu, ale tady to je lepší, takže to si koupím. Tady ty boty už ne. Jo. Tak já jsem kecal o ničem, už nevím o čem. Jo, o tom podzemku. Tak já si půjdu zkusit ještě věž trochu. No, já ji zkusím, ale bych chtěl, aby mi padly ještě ty dva epiky. Mi to vůbec nepadá. Já se snad zajdu podívat na S18, jak to tam vypadá, ty. Tak když to tady vidím, tak si mi to já chvíli má špatně. A jako ty dvě podzemka, to bylo hodně libový, protože já jsem dal fakt jakože hodně brzo, se mi zdá. Jakoby vzhledem k mému levelu už jsem je měl dát dávno, jo, ale padne mi hodně rychle. Už druhý opasek naštěstí. A brnko zase na všechno pro změnu. To je fakt hodně smutný. Jinak na ostatních serverech myslím žádný epiky nemám. Vlastně já jsem se tam ještě nedíval, protože já jsem měl zástup. A fakt jsem se nekoukal, jestli tam mám něco novýho na sobě. Ale docela silně o tom pochybuju. Ježíš Maria. Sami vidíte, že jak mi to vůbec nepadá. No, pro změnu maska na všechno. Já si u toho snad dám kofíčko, ty. Ach jo. Takováhle smůla, co to je? Co tohle je? Já si snad půjdu začít točit lektvary, ty jo, radši. Protože tohle je fakt děs. Naštěstí rukavice. Ach jo. Už 200 hub nebo 150 hub mi nepadnul jeden jediný epic, který bych potřeboval. To je docela hodně špatný. Padni. Kdyby padnul aspoň jeden z nich. A on prostě nepadne ani jeden. To není možný tohleto. Já zkusím čarobchod. Budu si tady už kopat lektory všechny, který najdu. Abych je měl zase na dlouho dopředu. Prstínek. A elík na obratnost. Jak mám našetřeno 200, asi tak, já nevím kolik to je, 3, 6, 206 milionů mám našetřeno, takže to je dobrý. Mám na dlouho docela. A ty hubky jakože jdou docela rychle dolů. Jakože to mě docela štve. Tak ani nevím, jestli mi ten zástup něco házel do hajzlu. To můžu zkusit a házel. Tak ale já to stejně dám tady těm frérům všechno. Víme, co mi padne.
Tak. A já se podívám, takže tady ten na kouzelníka. To je dobrý, tady to je všechno 286. To není dobrý, 324 to je. Tady to je hodně, hodně lepší. A tady to si nasadím. Tak, tady ty věci zase můžu prodat. Já zkusím zase tady chvíli protočit. Takový těch 44 hub zkusím protočit. Pak bych nejradši zkusil někoho v aréně, což určitě udělám. A zajímalo by mě, o kolik mě třeba už bude dá v luke, anebo vozu. Jo! Yes. Tak, konečně. A další, teď on vypadnou dva za sebou, to není možný prostě. Takže už jenom brnko potřebuju. A kdyby padly tak rukavice a prstýnek by možná ještě mohl padnout trošku lepší potom. Takže já zkusím vytočit prstýnek. Vidíme, jestli padne. A jakože mohl by, protože si myslím, že by mohl prostě. Tak. Aspoň budu mít zase lektvary na nějakou dobu z krku. A 348. To 15 hub. O. Se mi asi moc nevyplatí. Si myslím teda. VIP. Za goldy. Kdybych to koupil tadyhle nějakým pomocničkovým. 287. Ničemu. A jo, kouzelníčkovi to koupíme. Proč ne? Kouzelníčku na... Ne, tomu ne. Tomu ne, to je var. Tak, kouzelníčkovi jsem říkal, že jo. Tak. A už nepadej ty lektvary za goldy. A prstýnek! Za goldy! To je dobrý. Takhle se mi to líbí. Takhle by to mělo být. Za goldy prostě krása. Tak jako vidíte malej, ale nic pod ním není. No tak. Ještě by mohlo padnout něco o trošku lepší, se mi zdá. Zase tak dobrý ty staty tam nejsou zase. 346, 348, no to je zase jenom odvá, ale vypadla na těch plus 352, ten trojsta, tak to už bych koupil, to by bylo dobrý. A tady to je mi zatím asi k ničemu. Ty dva staty, jako, nevím, jestli to má smysl. Tak. Se na obratnost. Zase budu mít aspoň na půl roku dopředu ty líky, to je dobře. Protože ty jsou vlastně pak těžký vytočit. Když nemáte třeba Epic Event, tak je lepší si to vytočit rovnou takhle. Protože takhle aspoň to točení má nějaký smysl těch líků. Reálně může padnout i Epic. Tak. Něco padne. Ne. Jedna, nula. Tak, tady už nic dělat nebudu. A já nevím, jak je ten příkaz, jestli to není lomeno frenzy. Frenzy? Not, ne. Jak je příkaz? Já nevím, jak je ten příkaz, já to mě koupím na fansite. Aha, oni to mají. Si spadnu server zase na fansite. Teď nicméně, já tady to video pozastavím, abych se mohl podívat. Tak, já jsem se jenom teďkom byl podívat, jak je ten mod na to, že vám prostě automaticky projíždí obchody, tak je to takhle. Lomeno, pudo, šrumstr. Tak, Frenzy is now on.
Takže já to zapnu a ono to jezdí samo. A vlastně myslím, že když uvidím Epic, tak stačí, když kliknu a ono se to zastaví. Jo, takže to funguje. Tak jsem si to ověřil, ale já jenom doufám, že se prostě nepodívám zrovna nikam jinam a ten Epic tam zrovna padne. Nebo že to prostě stihnu zastavit. To by pak bylo docela jakože špatný. Už 30 hub, nepad Epic. To je špatný. Tak já ale si nechám takových minimálně 300 hub si nechám. Na pivka. Bych neotratil všechno vlastně. Tak, už by mohlo něco padnout. Jak se mi tak zdá, tak to vůbec nepadá. To je strašně divný prostě. Vlastně mi už chybí jenom jeden epic. Třeba to brnko debilní. Vlastně na každém epic eventu, který jsem točil tady na E14 s Krubem, tak jsem vždycky točil jako poslední brnko. Ať to bylo prostě na 100, nebo na 150, nebo na 200, nebo na 230, tak to vždycky bylo brnko. Taková docela zvláštnost, protože za 100 hub mi padnul zatím jeden epic. Co to je? Jako, to je určitě tím příkazem. Na ten kašlu, ten nefunguje. No, já se to radši vytočím sám. Protože, jako jeden epic za 100 hub. Jako jestli jsem nepřehlídnul asi 40 epiků, ale zase tenhle ten. Jestli jsem nepřehlídnul nějaký epiky, ale jako myslím si, že jsem se koukal celou dobu na to. No, maska zase pro změnu. To je úplně k ničemu prostě. Tak. Já už protočím jenom 70 hub. A pak zkusím dělat věž. Zkusím rovnou dělat ikon věž. Tak jo, jdeme na věž. Ej, jakože bych jí nedal, jo. Další. To je tady nějaké... Na inteligenci, a já jakože nedám mága, jo. Tak ukáž. Dva kritiky, to je docela pěkný. Aha. Tak pro toho nedám. Já mám asi moc slabý ty mý pomocníčky. Pomocníčci, zafajtujte trošku. A vždycky var, ten mu ubere vždycky nejvíc. A třeba průzkumník vůbec nic. Mně se zdá, že tu věž nedám normálně. To není možný. Já ještě naklikám úrovně. Třeba to pomůže trochu. No, teď jsem měl šanci takovou větší. Teď on var, krása, mák, docela pěkný. Průzkumník a já jsem to zase nedal. Var, krása, průzkumník, dobrý. A já nic. Já vždycky zklamu, to není fér. Teďkon mám šanci. A zase z toho nic není. Tak teď, nic. Tak teď musím. Teď musím. Teď. Tyjo. Ach jo. Já už ho chci dát, ale. No tak, já na tobě nevyplej tam prostě z toho hubiček. Tak teďkon, teď nebo nikdy. Teď nebo nikdy ti říkám prostě. On už mi dal dva kritiky, ty. Teď. Tak já ho nikdy nedám asi. A teďkon prostě. Teď jestli nepadne, tak už ani nedám ani houbičku, vám říkám. Ani jednu jedinou. Kritika. Já ho pak nedal. Tak ještě 10 hub a pak na ně kašlu, prostě vám říkám. Jako abych ho nedal, takhle, konečně.
To trvalo. Já jsem myslel, že tady vybouchnu prostě jako. Tak, koty máme dál. Ve věžičce naší. Na sílu, vara. Tak toho dáme, ten by měl padnout hned. Jo. 324 všechno. 342. 366, 342. 354. 366. To mi asi k ničemu všechno. Tak. Co dál mi padne tady? Úžasný. Jinček a Mařenka. To je svar. Měl by padnout. Každopádně jako. Ale já jsem asi moc slabý, takže ho nedám. Tak, ještě tři houbičky na ně dám a pak už končím svěží a já zkusím vytočit to brnko prostě. Brnko musí padnout dneska. Jo. Tak ještě dvě houby nám dověžím. Teď to bude nadějně. A krásně. A zase to samý mi padlo samozřejmě. To je skvělý. Ne, nekoupím ten lektor. Soukaž frér. A průzkumník. Tak to už je konec. O, zkusím ho ještě jednou. Nebo dvakrát. Nic, tak to nepadne. A tady to teda prodám. Tady to taky. A zkusíme vytočit to brnko už konečně. Ještě to brnko debilní. Brnko, padně za 47 hub. Musí padnout brnko. Prostě musí. Prostě brnko musí padnout. No padlo, no ale naštěstí. Skvělý. Pásek 30. To je horší. Zbraň 78 k ničemu. Nejzba na všechno ještě. Tak. Jak se mi tak zdá, tak už asi nic nepadne. Ano, prosím, no tady tam. Zase má zbraň. Vůzelka. Ale je horší, docela dost. Nebo ještě čepička musí padnout. Teď se mi to nějak rozpadalo. Jako. Teda jakože mi to nějak začalo padat. A brnko samozřejmě na všechno. Tak už mi chybí jenom to trojistotový brnko, aby mi padlo konečně. A bodky samozřejmě. Tak co, padne nebo ne? Mně se zdá, že ne. Ještě rukavičky samozřejmě padly, že jo. A taky na všechno, takže to je k ničemu. Tak já teda vytočím ještě 13 zub a pak už končím. Boty. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okamžik pravdy. Nic tady není. Takže já končím. Zkusím ještě jedno podzemko teda. A tyko jsem ubral hodně už. To byl asi můj rekord tam, to, že jsem ubral skoro polovinu životu. No, já si teda podívám na S15, jestli mi tam taky nepadl nějaký epic. Tady to je S15. A jak můžete vidět, tak nepadl, opravdu mi nepadl. A takže se můžu podívat, možná, jo, padl mi epic, tady jo. Nice, docela. Tak to je dobrý, aspoň něco padlo. Můžeme zkusit ještě S17. A pak teda ještě S18 a tam mi nic nepadlo. To si pamatuju. A tady taky ne. Takže takhle. Tady to 157, to si nasadím. Jo, to je lepší. A tady to mám připojený do hajzlíku, už jsem 91. Takže S18. Tady to je S18. Jsem 76, takže to je docela hezký.
Zástup mi asi moc neutočil, což samozřejmě nevadí. Tak, tady v obchodě nic nemám. Výdrž, inteligence, no nic. Já se teda podívám, jestli mi tady něco nepadlo, asi za 6 zub. A to je jedno, abych to vlastně stejně nekoupil ten epic, protože by to bylo k ničemu. Síla 208 je dobrá. Tady bych spíš hledal normální itemy, abych dal podzemko za chvilku. Síla 211. Síla 203. Štěstí, obratnost, tak a to bude asi tak všechno. Všechno to totiž nebaví. Tak. Ještě mám někde účet, jo, na 9 americký. Weapon shop nic, magic shop nic. Aspoň lektvárky tady padly. Tak tady dneska do podzemka nepůjdu, to si nech... Ah, lektvár. Epic. Akorát, že na ní nemám. Takže to je k ničemu celkem. No a já myslím, že tady to bylo docela vydařený videjko. Docela vydařený speciálek, která nám vlastně padly dvě podzemka, mám vlastně full epic, mám sice jeden, item je tam trošku horší, ale to nevadí. Ale každopádně, podle mě vydařený epic event, udělal jsem jako přes víkend 3 levely. No a takže já se s váma loučím a mějte se, takže čus.